Dobrý den, mé jméno je Natálie Konvičková a chodím na střední průmyslovou školu v Přerově. Ráda bych vám představila svoji práci s názvem Testovací zařízení pro výuku automatizace. Ráda bych vám teda řekla něco o tom, vlastně, k čemu bude toto pracoviště sloužit. Pracoviště bude sloužit pro výuku automatizace ve společnosti ICE Industrial Services, pod kterými jsem vlastně tento projekt dělala. Využívala jsem pro zrealizování této práce inventor, i včetně vlastně výkresování. Využití v praxi tedy bude ta výuka automatizace pro studenty a žáky středních a základních škol. A cílem práce byla teda konstrukční část této práce, projektu. A teď teda něco teoretického k automatizaci a PLC. Automatizace je vlastně využívána pro automatizování procesů, pro nějakou práci a pomoc lidem. A PLC je neoddělitelnou součástí právě automatizace. K praktické části a vlastně k elektroprojekci. Tohle je něco, co jsem dostala od společnosti zadané. Vlastně nachází se zde kusovník a první rozložení velikostní právě této práce. Dále můžeme teda vidět praktickou část a její konstrukční řešení. První zde máme vlastně základ stanice, jsou zde hliníkové bočnice a také hliníkový profil. Hliníkový profil je jedna z nakupovaných součástí, to znamená, že vlastně jsem její velikost jenom uspůsobila právě tomuto projektu, zatímco hliníkové bočnice byly vlastně vytvářené mnou. Zde můžete vidět vlastně nějaké připojení k zařízení PLC a tak dále. Dále vlastně bylo potřeba vytvořit kryt, aby nedošlo k nějakému nevyžádanému dotknutí se vlastně těch elektrosoučástí, proto jsem zde vytvořila vlastně ohýbaný plech a dále jsem potom doplnila všechny elektrotechnické prvky. Zde můžete tedy už vidět vlastně testovací stanici hotovou. Aktuálně je v procesu realizace, takže v budoucnu bude i realizována a teda využívána v již zmiňované společnosti. Tady můžete vidět nějaké vlastně rozložení té stanice a jejich součástí, jak vlastně byla konstrukčně řešena a modelována. Dále vlastně byla potřeba vytvořit technická dokumentace, která je nedílnou součástí toho, aby se vlastně mohl projekt v budoucnu také vytvořit a vyrobit. Zde můžete vidět vlastně výkres celkové té stanice. Dále tady mám některé výkresy, které mi přišly zajímavé, jako je třeba tento držák, který vlastně drží ten hliníkový profil a denlištu, na které je upevněné PLC a další elektrotechnické součástky. Dále tady máme již zmiňovanou hliníkovou bočnici a také vlastně horní kryt, který je jako jediný z celé stanice vyrobený z nerezy. A je to z toho důvodu, protože v budoucnu možná bude společnost dodělávat vlastně nějaké tlačítka a další takové věci. Závěrem bych tedy ráda řekla, že vlastně celý cíl, který jsem měla, jsem splnila. Dále s touto prací teda bude realizována, následně potom vlastně bude naprogramované PLC, aby zde mohly probíhat výuky na tom pracovišti. A já vám tímto děkuji za pozornost.